Ahoj, děvčata. Dneska vám vysvětlím základní princip, jak udělat k pletenému nebo háčkovanému výrobku střih na rukav. Ono docela to může připadat jako hodně složitá věc, ale ve skutečnosti složitá věc tohle není. Na úvod musím říct, že tady třeba, když se podíváme tady na ten střih, který mám pro kabátek, tak hodně z vás se mě ptáte, proč tady je 19 cm a tady výška tady tohoto rukávu tady je 13 cm. Jak je to možné, že tady je tolik centimetrů a tady tolik? Musím zdůraznit, že pro tuhle výšku nemusí být stejná výška jako tady. Pro tento výřez rukavu rozhoduje tady, když třeba u tohoto, když to dáme, rozpulíme ten rukav. Mám to trochu na křivo. Takhle, když to dáme na půl rukav, tak délka tady tato od ramene pod páží musí odpovídat délce tady do půlky rukávu, tady toto. Toto, co vidíte, co ukazují. Nemusí odpovídat tady tato výška. Toto. Tomu. Této velikosti, ale v každém případě musí být stejný tady toto. Délka tady tohoto místa s tady tímto místem. Potom ten rukáv, až ho přehrneme, tak ten rukáv nám pěkně potom všijeme ho rovně. Nic nám nezbyde, nic nám nebude chybět. Takže toto je základní věc. Ještě musím zdůraznit, ať pletete nebo háčkujete, střih je strašně důležitý, protože potom budete zbytečně ztrácet čas řešením situace nebo páraním nebo prostě budete zoufala, úplně budete zoufala, pokud od začátku nevěnujete čas tomu střihu. Teďko, aby jsme mohli udělat tento rukav, každý rukav souvisí tady s tím předním nebo zadním dílem. Takže budeme k tomu potřebovat, všimněte si, budeme potřebovat obvod páže. Obvod páže změříme tak, tady v tomto místě dáme dolů ruku, vezmeme metr a v tomto místě uděláme po celém obvodu, změříme hned pod páží a takhle rovně změříme, kolik máme. Budu ukazovat na svých mírkách, takže já jsem si naměřila, že mě vychází 29 cm. Takže teď budeme potřebovat délku zad. Délka zad měří se tady od základu vlastně, jak máme krk, tak uděláme tady, třeba vezmeme nějakou nitku nebo stužku, pod pážima si to protáhneme na zádech a od této tečky změříme délku zad. Takže délka zad u mě vychází 19 cm. Pak budeme potřebovat délku rukávu, tady od této tečky změříme tady, jak máme tady ten kloub vlastně, tak od toho kloubu změříme délku rukávu. Můžeme ho udělat až k zápěstí, můžeme udělat 3/4, můžeme ho udělat kratší. Prostě tu délku rukávu budeme nutně potřebovat, ať děláme jakýkoliv rukáv. Takže délka rukávu u mě vypadala, kde to mám naměřený. Takže délka rukávu u mě vypadala, vychází 58 cm. A teďko uděláme obvod zápěstí. Obvod zápěstí, to je vlastně tady toto místo. To záleží na tom, jestli chceme mít rukáv úplně těsně, nebo chceme mít trošičku volnější, nebo ještě. Tohle záleží na vás. Vezmeme metr a změříme podle toho, kolik chceme ten rukáv mít. Takhle. Tak dejme tomu, mám tady 23 cm. Takže napíšu si 23 cm. To je vše, co budeme potřebovat tady k těm mírkám. Teď vezmeme papír.
Já vám budu ukazovat na menším kousku. My zase budeme potřebovat dělat střih ve skutečné velikosti, takže budeme potřebovat veliký papír. Tady z levé strany papíru uděláme tečku. A dejme tomu, řekneme, úplně dolů naměříme délku našeho rukávu. A dáme tam točku třeba H. Takhle. V mém případě to je 58 cm, takže naměříme 58 cm. Takže dále uděláme tady vodorovnou čárku, zatím nebudeme tam nic dělat. A změříme to podle následujícího vzorečku. Vezmeme obvod páže, 29 cm mám. Přidáme tam 7 cm, aby to bylo volnější. A bude to 36 cm. Takže v tomto místě naměříme 36 cm a uděláme tečku B. Následně od tečky H uděláme taky vodorovnou čáru. Tady tuhle čáru taky dáme ji dolů. A tam, jak se to přetne, tak dáme tam třeba H1. Takže teď budeme dělat vlastně výšku této rukávové koule. Takhle výšku rukávové koule budeme dělat a já vám vysvětlím, jak na to přijdeme. Vezmeme 3/4 délky zad. My jsme měli 19 cm. Vezmeme 3/4, takže 19 cm rozdělíme 4, znásobíme 3 a přidáme ještě 1 cm. A mně vychází 15,3 mm. Takže od této výšky odměříme 15,3 mm a dáme tam tečku O. Zase uděláme rovnou čáru a tam, jak se nám to spojí, tak tam uděláme O1. Takže v tomto případě máme výšku naše rukávové koule, tady tuto, to, co jsem říkala. Máme 15,3 mm. Dále budeme tvarovat tady tuhle samotnou kouli rukávovou. Uděláme to následujícím způsobem. Jak jsme udělali tady tyto značky, tak tady nahoře rozdělíme tady celé to naše platno, rozdělíme dvěma. My tady máme celkovou délku 36 cm, takže 18 cm. Tady máme z obou stran. A uděláme, já budu používat tady pravítko, a to není tak nakřivo, uděláme čáru dlouhou. V podstatě musíme rozdělit potom těch 18 cm, tady půlka, budeme dělat půlku, takže ještě rozdělíme rovnoměrně třema. Nám to má vycházet po 6 cm, dělám to orientačně, jenom na ukázku. Samozřejmě, když to děláte v reálu, musíte dbát na ty centimetry přesně. A rozdělíme to tady na 3 a tu druhou taky na 3. Takže máme 6 rovných dílů. Teď označíme tady tyhle tečky, označíme tady A1, A2, A3. A4 a 5. Tady uděláme. Máme tady O,
o 1, tak dejme tam tomu třeba o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. Takže označujeme si ty tečky. A následně budeme postupovat tímto způsobem. Tady od tečky O2 odložíme tady tuto délku. Musíme mít třetinu tady této délky, 15,3 cm. Tady od této délky odložíme třetinu a odečteme ještě 1 cm. Mně to vychází, když to spočítám, tak mně vychází 15,3 děleno 3 minus 1 cm vychází 4,1 cm. Takže tady odložíme 4,1 cm. Takový musí být vzoreček, třetinu tady tohoto, této délky vlastně, a odečteme 1 cm. A dáme tomu třeba A6. Tak, máme to. Od A2 dolů budeme odpočítávat stejnou třetinu tady tohoto od 15,3 mm třetinu a odečteme 2,2 cm. To znamená 15,3 děleno 3 minus 2,2 cm vychází 2,9 cm. Takže od této tečky tady uděláme. No a dáme tam třeba A7. Takže. A vlastně tady to bude stejně. Tady jak máme půlku, tak tady od té tečky A4 bude stejných 2,9 cm. Tak. No a tady, když ty tečky spojíme, dívejte se. Já na to vezmu nějaký takhle propisku, abyste viděla. Tady máme půlku naší rukavové koule. Teď musím upozornit na to, že kdyby jsme dělali střih na šití, tak tam je strašně důležitý každý centimetr. A v tomto případě je to zadní část, která se vlastně přišívá potom k zádům, k zadnímu dílu. A přední část rukavové koule vždycky je jiná, protože tam se potom zohledňuje ještě v případě, že tento střih je trošku jiný, vlastně jinak tady je, tak potom toto dokončení je trošku jiný. Ale u pletených a háčkovaných výrobků většinou se používá jako třeba pro irskou krajku já používám rozdílné stříchy, tam vlastně zohledňují každý díl i přední i zadní zvlášť ohledně velikosti, ale většinou, když se háčkují nebo pletou výrobky, tak zadní a přední díl jsou plus minus stejné, akorát tady třeba zepředu máte hlubší tady výstřih. Ale tyhle ty rukávové vlastně ty výstřihy, tak oni jsou stejné jako přední, tak i zadní díl. Takže pokud to uděláme takhle a uděláme úplně stejným způsobem, uděláme, vlastně naměříme tady tyhle ty tečky tady a vlastně ten náš rukáv tady takhle dokončíme,
A tím to skončí, tím to máme vlastně rukávovou kouli. Ale v případě, že budeme potřebovat ještě přesnější, máme jiný prostě střih, toto je takový jednodušší. Tak, takhle to uděláme. Ještě jednou opakuji. Tato délka musí odpovídat délce tady od tohoto ramene až pod páži. Musí to být prostě stejná. Změříte to třeba tak, že na vašem konkrétním stříhu vezmete naš elastický, teda ohebný metr a přiložíme to tak a změříme a zkontrolujeme si to. Tak. Tohle to doporučuji udělat, pak vyhnete se takovému nepříjemnému stavu, kdy budete přišívat váš rukáv do předního a zadního dílu a zjistíte, že buď je menší nebo ještě větší a nevíte, co s tím dělat. Takže pak následně uděláme, když děláme dlouhý rukáv, tak tady máme délku rukávu, tady uprostřed já jsem měla zápěstí, kde mám svůj papírek. Obvod zápěstí jsem měla 23 cm, mně to vychází 12,5 cm na jednu stranu, tady naměřím 12,5 cm, tady naměřím 12,5 cm. Celkově mi to dělá vlastně 23 cm a potom ten rukáv takhle spojím. A takhle mi to bude vypadat. Kdybych jsem dělala třeba rukav kratší, dejme tomu, že od tady, jak máme střih, řekneme si, že tady budu dělat takovej rukav, tak tady pod paží změřím třeba, já nevím, třeba 10 cm, dám od tady této tečky, dám 10 cm, pak udělám čárku a tady udělám přiměřeně, změřím si tady ruku, kolik potřebuju tady v tomto místě, jestli mám silnější, potom přidám trošičku, aby ten rukáv byl volnější, aby úplně nepřilehal, změřím tady tuto délku, kolik ten rukáv je a spojím s naší rukávovou kouli. Takže takhle vypadá náš rukáv. Dále, prosím vás, uděláme tenhle střih ve skutečné velikosti. Když třeba najdeme nějaký ažurový vzorek a nevíme, ono totiž různé popisy, oni se dělají takovým způsobem, že buď jsou nepřesné, nebo jsou neúplné a třeba i pro nedostatek místa v publikaci nebo z různých důvodů vám třeba neudělají přesný rozpis, kde co tady ubírat v těchto místech. A nebo tady. K tomuto já třeba používám takovou jednoduchou pomůcku. Udělám tady tenhle rukáv, udělám si gelitu. Když udělám potom, háčkuji vlastně tady tenhle přední díl nebo zadní díl a ten vzoreček mi tam se nějak vytvoří, potom z toho igelitu vezmu ten střih a přiložím tady k tomuto, kde už je ten vzoreček vytvořený. A podle toho, podle těch okrajů, jak to tam vznikne, budu vidět, kde mám ubírat a jak to mám zakulacovat. Prostě ten střih ve skutečné velikosti přiložím. No a podle toho potom vypočítávám. Rozhodně musím říct, že ono to ani nejde předem. Viděla jsem spoustu různých čínských návodů, kde jsou vypočítané tady tyhle rukávové koule a tady tohle zkracování nebo přidávání, ale ono to dávejte na to pozor, protože ať vezmete jakoukoliv jinou přízi, než je uvedena v tom návodu, což většinou bývá čínsky, tak vy do toho vzorečku netrefíte. Ono může stát, že když vezmete silnější přízi, která je tam uvedena, tak vlastně ta
tahle koule se vám vytvoří větší. Když vezmete slabší přízi, tak ona se vám vytvoří slabší, prostě menší. A nemusíte u toho trefit velikost. Ono musíte opravdu přizpůsobit ten váš rukav, vaše přízi, vaše síle utahování, jak háčkujete. Vlastně ono třeba vezmete stejnou přízi, ale vezmete trošku větší háček a už to zase bude jinak. Takže musíte vždycky mít ten střih a musíte to přikládat. Jak říkám, buď to udělejte si gelitu, dejte to potom na konkrétní vzoreček a podle toho budete vidět, anebo když už háčkujete nebo pletete, tak si ten střih položte, udělejte si to třeba z papíru, jak chcete, a pak po každé, já nevím, po dvou, po třech řádách to přikládejte a pak budete vidět, kde se vám to rozšiřuje, kde se vám to zužuje, kde máte prostě tohle z toho, kde máte tvarovat. Tak podle toho vždycky vám to vyjde. Další věc, musíte vždycky pamatovat, já znám takové svoje studentky, které udělají jeden rukav, šup ho přišijou a už můžou si zkoušet s jedním rukávem, hura. Ale toto je velká chyba, protože ten rukav, když uděláte jeden rukav, nechte ho ještě být, protože musíte udělat ten druhý rukav zcela identický, takže musíte koukat, kde jste ubírala, můžete k tomu rukavu přikládat, musíte udělat fakt stejný rukav, jak na celkovou výšku, tak na celkovou šířku, tak i způsobem ubírání. Protože ono, když uděláte rukáva, on bude trošku tady budete ubírat jinak, ono to může vést taky jinak. Tady vám to třeba bude ubírat stejně tohle. Ono, zjednodušíte si tím práci, když už budete první rukav přikládat na ten střih, tak ten druhý rukav už můžete normálně koukat na konkrétní očka, kde co jste ubrala a tak dále. Takže tohle jsou takové základy, přeji vám hodně úspěchů, ať se vám vaše práce daří a ať vaše výrobky nejsou do skříně, ať můžete v nich promenádovat i na ulici. Přeji vám hezký den, s váma byla Světlánka.